Vzácný host z Afriky si vybral náš hotel pro uspořádání slavnostního banketu pro vládu a diplomatický sbor. Jeho kuchaři přivezli před hotel živého velblouda, který jasně a zřetelně mečel ne, ne, jakože aby ho nepodřezávali. Ale jeden kuchař ho podřízl košeráckým nožem a dvůr hotelu byl plný krve. Pak ti kuchaři z Habeše celého velblouda bez noh vykostili, rozdělali veliký oheň a na tom ohni opékali toho velblouda. Dali si přivést dvě antilopy, rychle je stáhli a pekli, pak do těch antilop vkládali napolopečené krocany s nádivkou. Volné místo vyplnili stovkami vajec na tvrdo a když byli hotovi, tak do toho velblouda dali ty dvě antilopy, ve kterých byly krocany jako nádivka. A v těch už byla taky nádivka a taky ryby. Volné místo vyfutrovali vařenými vajíčky a pořád sypali to svoje koření a pili pivo. Když bylo prostřeno, přijel sám habešský císař v doprovodu habešských potentátů, našeho ministerského předsedy a našich členů vlády. A pak se ta specialita africká a arabská, maličká pozornost habešského císaře, slavnostně podávala. Císař byl spokojený, bylo ujednáno, že za zásluhy a dobrý průběh banketu bude vyznamenán nejstarší a nejzasloužilejší z číšníků, pan Skřivánek. A zase jsem věděl, že tady dlouho nezůstanu, že mi ostatní nikdy neodpustí to, že jsem dostal ten řád a tu šerpu přes prsa, zrovna jenom já.